Máme elektrické dítě, ale moc dlouho nevydrží. Každou chvíli ho odnáší úplně vybitek zásob. Ale třeba když si hraje s jinými dětmi, díky těm baterkám může běhat a křičet, ale poznám to na něm, jak mu dochází šťáv, tak už je pomalejší a hýbe se mi. A za chvíli úplně stuhne, obvody zamrznou. Vypadá, jako by přemýšlel, no ale necítí nic. A my díváme se, jak spí vedle mechanické kočky. Pořídili jsme si typ, který nemá drápy. Díváme se, jak spí vedle mechanické kočky. Naše dítě android, můžou se o sebe třít. A když večer leží v ledě modrém pokoj, můžeme někam jít, můžeme jít. Stejně ale myslíme na ně a tak se vrátíme domů. Přehrává si ten, zuby mu maličko jiskří a my díváme se, jak spí vedle mechanické kočky. Pořídili jsme si typ, který nemá dráp. Díváme se, jak spí vedle mechanické kočky. Oh. Naše dítě android, můžou se o sebe přijít. Děkujeme.